Dneska jsem na jednom takovém soukromém revíru a mým cílem není prostě jít si semka sednout a vytáhnout tady trofejního kapra a hlásat, jo, chytil jsem si trofejku, jsem dobrý. Ne. Mým cílem prostě je jenom tak si tady jít zachytat, pobavit se s trošku průměrně většíma kaprama a vyzkoušet si nějaké věci, co jsem si chtěl zkusit, jak se to bude chovat při větších rybách. Dneska tady mám s sebou jeden ze svých oblíbených prutů, ze své oblíbené řady Tubertiny X-Concept. Dneska tady mám X-Concept 420 cm verze Medium Strong. Nemám tady ten prut ještě vyzkoušený na pěkných rybách, tak jsem si ho dneska vzal semka, abych si zkusil, jak se to vlastně bude chovat. Co se týče montáže, tak tam není potřeba vymýšlet něco složitého, úplně obyčejná montáž na method feeder, ale návazec mám z 0,23 vlasce a nemyslím si vůbec, že je potřeba to tady drtit s nějakou jemnotou. Průměrná velikost kapra je tady 65 až 70 cm, takže s nějakou 18-20 návazcem bych asi neblbnul. Stejně tak háček používám velikost 8. Ta velikost se může zdát velká, ale je relativně malej oproti jiným verzím ve velikosti 8. Háček je s protihrotem, tady můžu používat háčky s protihrotem, což je super. Kmenový vlasec mám 0,22 Tubertiny Gorilla. Před ním mám asi 10 metrů 0,30 vlasce jako odpal. Ani to není z toho důvodu, že bych potřeboval takhle silný vlasec kvůli nějakému nahazování, ale no, pohybují se tady kapři 15 kg, tak bych rád toho kapra držel trošku na nějakým pevnějším vlasci. Mám tady nějaký placíky, tak bych ho tam nerad pustil. Ten návazec je slabší, ale je to 10 cm, takže ten kousek má hodně vysokou pevnost na to, abych toho kapra dokázal tak nějak otočit.
Takže cvičí tady se mnou kapr. Slušně přes 10 kg, protože fakt problém to zvednout od dna. Už jsem ho viděl, je jako fakt pěkný. Myslel jsem si teda, že to je jeseter, ale je to kapr. X-ko maká, co může. A nechce se mu. Tak snad to dopadne, držte palce. Takže povedl se kapr. Nádherná ryba. Stará, krásná. Teda potahal mě pěkně. Krása. Nádherná ryba. Tak upaluji. Takže zlatý hřeb dnešní vycházky. Lín jako hovátko. Nádherný. Tak pojď.